Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte zpět u hry Kerbal Space Program. Na naštěstí vám musím oznámit, že jsem si nějakým způsobem smazal našeho hrdinského Kerbla z minulého dílu a taky jeho modul. Nejsem si úplně jistý, jak jsem to provedl, ale myslím si, že to smazání vzniklo tak, že jsem dal na konci end flight a tím pádem se vlastně všechno to tam po něm zbylo i všechno z tohle to uklidilo. Nejsem si úplně jistý, ale jediná věc, co nám tu úplně zbyla, jsou tady trosky. Je mi dost divný, že zmizela i vlajka, žádná tady není. Na trosky se teďka klidně můžeme podívat. To je jediné, co potom zbylo. A pokud si myslím, že tak bude fungovat, uvidíme. Je tu end flight a pokud dáme end flight, uvidíme, jestli trosky zmizí, jestli je moje teorie správná. Už to nejsou žádné trosky, aha. Takže nesmíme dávat end flight, dobře. Pokud chceme zanechat věci tak, jak jsou, to je dost dobré vědět. A zatím můžeme pokračovat v našem úsilí a dobývat měsíc. Load, tady to je, aha. A naše letadlo se jmenovalo Kamikaze MK1, teda raketa. Takže měli bychom na ní províst jistý designový i technický úpravy. A za prvé, ty nohy jsou docela zbytečné vlastně. Ne, oni by se mohli hodit, mohli by se hodit. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl udělat tohle, přesně. Myslím si, že by bylo vhodné, kdyby jsme na tomhle modulu ještě měli nějaký pohonný systém, takže uděláme i SAS a vložíme tam úplně nějakou miniaturní benzínovou nádrž, nebo palivovou nádrž teda. Pochybuju, že rakety jezdí na benzín, já vím, že ne. Na to teprve přilepíme SAS a potom si se můžeme dovolit přidat třeba tyhle ty malé trysky. A 4 nebo 3. A možná, že nemůžeme. Počkat, teď to šlo. A stačí jen posunout trochu níž. Jak to vypadá? Je to trošku, není to moc souměrné, není. Tak to ještě posuneme. Teď se nám to trochu glitchuje. Ale zase oni jsou strašně moc nízko. Takhle, s takovouhle přijdu k úhoně při přistávání. To taky není dobré. Nicméně, tohle je splněno. Tyhle ty nohy jsou tu potom úplně zbytečné. Sem bychom měli přidat ještě žebřík, ten máme kde? Aerodynamik určitě ne, zde. To chci trochu zoomnout. Tak, nepotřebujeme ho 4x, stačí nám úplně jednou. Tak nějak, aby potom ten Kerbal mohl sejít dolů, až přistaneme. Což si myslím, že nebude úplně v dohledné době, protože jak jsem řekl, já jsem v této hře úplný začátečník. Taky to máte napsané před názvem videa. Myslím, že jsem tam napsal začátečnické dobrodružství. Takže vám vůbec nelžu. A další menší technická úprava, kterou jsem chtěl províst. Někde tu máme, ano, přesně tyhle ty malé segmenty, ty potřebujeme. A potřebujeme nějaký speciálně malý, ne, tenhle je moc velký. A tenhle je možná moc malý. Zkusíme tenhle, ne, ten je zase moc velký, počkat. Jakou velikost má tahle ta věc? To by mohlo fungovat. Protože ten padák minule nebyl moc efektivní, tak bych na tento modul přidal ještě, řekněme, další dva. Koukám, že tohle se nechytá vůbec na strany. A nejsou jistý, počkat, myslím, že by tu, jo, mělo by to i měnit. Ale já zase nevím, jak to udělat, aby to bylo správné, tohle ono. Ale nějak se to nechytá.
pokud se to nechytá z druhé strany. No, nejsem si úplně jistý, že to funguje tak, jak by mělo. Nicméně na něco to přidat musíme, takže zkusíme tuhle tu obří věc a ta se přichytává. Ale to je strašně velké. Takže zkusíme to s touhle menší. Dáme ji dvakrát. Počkat, dvakrát, to nejde dvakrát. Je to dvakrát. Počkat. Aha, tak to dvakrát nepůjde. Co třikrát? Ne. To je hloupé. A jednou? Jednou to jde, to je dost zajímavé. Tak to tady přiděláme po jednom, to nijak nevadí. Vypadá to dost divně, není to úplně symetrické, ale zde máme padák. Uvidíme, jestli. Ne, tohle se tam rozhodně nechytá. Co tento? Taky vůbec nic. Tady máme nějaký další padák. Ten je trochu menší, ale vůbec se mu sem nechce. A počkat. Nějak, tak nějak jsme ho sem dostali. Což je skvělý. I tenhle. Takže. Tohle je co? Tohle je SAS, že? Myslím, že to je SAS. Podíváme se do kontrol. Jo, to vypadá úplně stejně. Takže teď za to potřebujeme nějaký decoupler. Protože tohle bude samostatná část rakety. Co tento ROG Max? No, to by mohlo fungovat. Jo, takhle to musíme připojit zpátky, takže a tady je skovaný motor. A ne, tohle je nádrž, jo, tohle je pouze nádrž. Tady je nádrž, tady je skovaný motor. Tady jsou boostery. Teď je ta raketa mnohem těžší, takže nevyletí tak vysoko jako předtím. Takže provedeme ještě nějaké úpravy. Nejspíš se zbavíme tady těch křídelek. Ty nejsou tak užitečné, jak vypadají. A vlastně ne, necháme to tak, jak to je. A ty křídelky tam přidávat nebudu, to není potřeba. Ale tyhle ty boosty půjdou pryč. A místo nich se sem přidělají nějaký menší nádrže. Tohle by mohlo fungovat. Aspoň pět. Doufám, že se nedotýká decoupleru. Nechtěl bych totiž, aby to zůstalo. Vlastně decoupler taky odpadne, takže ne, to by fungovalo, to nevadí, nevadí, to je jedno. A na to musíme najít ještě teďka nějakou vhodnou trysku. Tahle je docela výkonná, ale nejsou si jistý, jestli bude pasovat. Pasuje. Tahle má 200, tahle je moc velká. Tahle má 215, ale nejsou si jistý. A pasuje. Nepasuje. Nejspíš někde měla kolizi s tím obrovským motorem uprostřed. Jinak si to nedokážu vysvětlit, proč by nefungovala, když je stejné velikosti. Tak. A protože potřebujeme, aby nám to drželo, tak to spojíme tady těmito trubkami. A sakra, a už to nefunguje. Ne, tohle jsem vůbec nechtěl. Já jsem ukazoval na tady tu malou trubku, která má držet. Aha, super. Tak, to by bylo a teď nejsem si úplně jistý, jestli to bude fungovat. Pokud sem vložím další decoupler, jestli se to sková. A asi tam není žádná kolize s těmihle tryskama, tak to je výborné. Teď potřebujeme úplně obrovskou nádrž, to je ona.
To je rozhodně ona. Tak, trochu a vyzvedneme naši raketu. A na ní samozřejmě půjde ten největší motor, ne, nejsilnější motor, co tu máme. Což je tenhle ten. Aspoň si to myslím, tenhle má 1500, 200. Jo jo, to už jsou jen slabší motory. A kolem něho budeme nějaké pořádné boostery, co třeba tyhle ty. Pět se jich tu nevleze, nebo jak to mám chápat? Pět se jich tu nevleze, tak dáme čtyři. Čtyři mají taky nějaký problém, to mě zajímalo. Počkat. Teď fungují. Zkusíme to trochu snížit. Ne. Asi budou muset být čtyři. Doufám, že jsou aspoň teda výkonnější než 315, 250 jsou výkonnější než tyhle ty, které jsme použili předtím, takže to je výborné. A to je asi všechno, co jsem tady hodlal upravit. No ještě bychom mohli spojit. Ať pak nějak šikovně odpadnou, nebo neodpadnou dřív, než mají. I když teď se může stát, že poletí nějak nešikovně a vrazí nám do zbytku rakety po tom, co je odpojíme, no. Ale to nám ukáže až osud a jelikož jsme provedli menší upgrade, tak tohle je Kamikaze MK2 uložíme. A můžeme se připravit na odpal. Taky jsem si všiml, že v minulém videu je zvuk těch motorů dost nahlas, takže teď jsem to ještě zeslabil. Hele, podívejte se tady na Kermena, chudák je nějaký vyděšený, no a já jsem ani nevím. Naše loď se nějak podivně třese. To nevěští nic dobrého. Tak, abychom radši odstartovali. A myslím si, že nepotřebujeme vidět další vývoj tohoto letu. A já si totiž myslím, že jsem to přehnal. Počkat, ne, jsem se nechtěl. Že jsem to přehnal s tou nádrží. Ta nádrž je strašně obrovská. To nebude fungovat. Tak, vložíme hned druhou, což je možná tahle. Druhá největší. Vypadá to tak, na tu vložíme teda tyhle ty menší boostery. Možná, že se nám povede i pět. Krása. A k tomu dodáme teda ten suprovej motor. Trysku myslím. A znovu je spojím, protože nechci, aby se někde rozpadly. Tak, tohle uložíme jako Kamikaze MK2. Ano, prosím, vyčistěte to, já nechci teďka nabourat do trosek své předchozí rakety. No, hele, zase nějaký vyděšený. A zase to třese. To se mi vůbec nelíbí. Motory na plný výkon a jde se na to. Houston. Jenom mě dostává to, že boostery nezažehly. Jak je to možné? Tady jsou boostery. Ty jsou opravdu hlasité.
To vypadá špatně. Ten zbytek se nás nechce nějak pustit. Za chvíli začne. Ztrácíme strašně rychlost. Vyskneme to. Tak to je znovu fail, nečekaně. Těch padáků se musíme zbavit. Jak to provedeme? Ty padáky nás brzdí. To je hloupé. Snížíme výkon, protože jsme docela vysoko. Hele, tady je měsíc. Jak se vám zbaví těch padáků? Já nechci. Výborně. Zbylo nám ještě minimálně paliva. Máme jakousi rychlost a tady je měsíc. A čím se... Tak, my jsme tady. To nevypadá ani, že se nám povede orbita kolem Země. Jo, měsíc je hodně daleko. To vypadá dost špatně pro... tenhle ten modul a tuhle tu posádku. No nic, vypneme SAS, natočíme raketu, tak jak by se nám... ne, to není úplně ono. Raketa začala šílet. Tak a teď potřebuju, abyste se... chci zapnout SAS. Jo. Zhruba tímhletím směrem. Teď. A můžeme vydat zbytek paliva, co nám zůstal. A to bylo vše. A koukám, pořád stoupáme, vzdalujeme se od Země, ale snižujeme na rychlosti. Takže chudák tady Hunter Kerman nedopadne nejspíš nějak dobře. A vypadá to, že budeme muset postavit masivnější raketu. A nebo možná si nějak pohrát s designem, tak aby nebyla nějak velice těžká a tím pádem nemusela mít tolik motorů a nemuselo vynášet tolik paliva. A možná, že se nám to příště povede. A prý bych mohl orbitnout. No to bych mohl, ale to bych musel mít ještě nějaký palivo, protože to bych se musel natočit do pravého úhlu k Zemi a pak zaženul motory, abych prakticky začal takhle oblítávat. A pak by se mohla podařit orbita. Teď klesáme a zrychlujeme, no to není vůbec dobré. Chudák, tady Kerme. Kde to máme? Vím, že se tu nějak dá nějak zrychlit čas tady. Faster than light, počka, co to píše? Ship. Aha, tak vypneme motory, protože stejně nám nějak nepomáhají. Počkat, já to chci vidět rychlejš. Co se stane? To je nějak super rychlé. Vypadá to, že skončíme na kontinentu. To nebude moře. To chudák Kerman určitě rád nevidí. Začínáme hořet. Vypneme SAS, aby jsme zvýšili paniku v modulu a uvidíme, co se stane. Teď by se nám padáky právě hodili. Teď jo. Dokonce se koukám, že zpomalujeme, což nechápu jak. Jak je možné, že zpomalujeme? A ještě k tomu, že udržujeme jaksi k směr s vypnutým SAS.
To je podivné. Zapneme zpátky CS. Ne, to jsem vůbec nechtěl. Pořád zpomalujeme. To je úžasné. Ale pochybuju, že to zastaví nad povrchem zemským. Je čas se evakuovat. Ano, právě teď nastal čas. Chudá Kerman. Mrtev. Tak to byl náš další ne tak úspěšný let. Já vám děkuju za zhlédnutí a jak jsem říkal již předtím, pokud se vám tato hra líbí, chtěli byste vidět další videa, možná další fail attempty, protože jak říkám, jsem noob, tak mi to dejte vědět, lajkněte, klidně napište komentář. Zatím ahoj.